nebylo potřeba nikam spěchat. No a čas je takový, jaký je. Já jsem každopádně s tím časem ohledně průběhu toho mýho běhu spokojený, takže jako já si myslím, že druhý pokus si teprve ukážou, jak na to ty závodníci jsou. Jinak tedy postupový čas, věřím tomu a jsem si tím skoro úplně jist, budeme